Pokoj a dobro. Kdybychom dokázali vnímat Pána Boha, jaký skutečně je, jak je laskavý, jak je milující, jak je dobrotivý, jak kolik má hřejivosti vůči nám, kým nám vlastně chce být a je, tak bychom to nevydrželi a ztratili bychom schopnost věnovat se jiným věcem. Prostě by nás to natolik vtáhlo, zaujalo, strhlo, že už bychom neuměli asi nic jiného chtít. Prostě je to tak silný trumf, že by přebyl úplně všechno. A Pán Bůh to ale udělá tak, nebo dělá s námi tak, že vlastně tenhle trumf nevytahuje. Že nám zůstává tak lehce zahalen, někdy hodně zahalen, a že vlastně se nám neukáže tak jako v plnosti. Člověk by si mohl říct, proč? Proč to neudělá rovnou, že nám ukáže, jak je, my bychom to viděli, zatoužili bychom po něm, rozhodli bychom se pro ně a bylo by hotovo, že? A co ty lapálie tady na té zemi musíme si prožívat, jako proč? Že? No tak samozřejmě nevíme vlastně proč, to jako popravdě řečeno asi nemáme na to tu odpověď úplně takhle jasnou, ale určitě tam hraje roli jedna věc, moc důležitá, a to je naše svoboda. Že Bůh je láska, v lásce je svoboda a On tu svobodu nám dává a touží potom, abychom se pro něho opravdu svobodně rozhodli. Takže ta míra poznání a následného zatoužení a rozhodnutí pro něj, to je to něco, co má tu hodnotu, co my můžeme Bohu jakoby dát, že se pro něho rozhodneme. Proto taky někdy Bůh říká, dej mi svou vůli, rozhodni se pro mě, vyber si mě. Dej mě na první místo a šlo by tak různě ještě jinak o tom mluvit. O tom, po čem Bůh touží u nás. On touží po tom, aby jsme ho chtěli, aby jsme se pro něho rozhodli, aby jsme po něm zatoužili, aby jsme se mu otevřeli, tedy z druhé strany, aby jsme přijali spásu, aby jsme přijali tu jeho milost, aby jsme přijali Ducha Svatého, abychom přijali to jeho očišťující milosrdenství, který nás vysvobozuje, on nás ospravedlňuje. To on v nás, to dílo, které v nás započal, pak chce dokončit. Takže ono je na to možné se podívat i z téhle strany, že vlastně Bůh touží potom, aby jsme mu umožnili, jak by říká, dovol mi člověče tě zachránit, dovol mi tě naplnit svým duchem, dovol mi ti odpustit, dovol mi tě pozvednout, dovol mi tě naplnit svými dary. Takže tomu ten proces toho postupného, já nechci nějak filozofovat, ale je to to poznávání, otvírání se pro to, rozhodování se pro to a růst v té zkušenosti. Je to jako když poznáváme nějakého člověka a postupně se skamaráďujeme, tak taky to tak je, že to skamaráďování se může být hezký, může být takový proces růstu důvěru, zkušenosti, takový jako, že vlastně i já zjišťuju, že mě to jako nejde tu důvěru jako hned dát. Že já musím s tím kamarádem chvilku něco zažít a postupně jako poznávám, že se na něho fakt můžu spolehnout. A není to o tom, že on není dost důvěryhodný, tak já se musím nejdřív prověřit, jestli mu můžu tu důvěru dát. Ono to může být tak, že já neumím tu důvěru dát, a proto potřebuji navrstvit zkušenost s tím kamarádem, abych se uklidnil, ubezpečil, uvolnil a fakt mu dal svou důvěru. Tak stejně tak to je s Bohem. Že ten problém nemusí být, že bychom si museli nejdřív Pána Boha prověřit, jestli mu teda můžeme důvěřovat. To asi tak není, že? Ale spíš opačně, že my neumíme dát tu důvěru, že my neumíme se spolehnout, že my neumíme se otevřít, že my máme problém dát své srdce a tak Bůh jako nápadník obchází kolem nás, klepe na dveře našeho srdce, láká nás svou dobrotou, láskou, něhou a různými jinými způsoby se pokouší získat naši pozornost a čeká všemohoucí Bůh s jistou bezmocností, jestli se pro něho rozhodneme, jestli mu dáme přednost, jestli mu fakt dáme tu důvěru, jestli ho vpustíme do svého srdce, jestli mu dovolíme vládnout, jestli ho vpustíme na náš trůn, protože my se sami neumíme vládnout, on nám umí vládnout, ale potřebuje, aby jsme ho tam vpustili. Abychom řekli, Pane Ježíši, přijď a vládni mi, buď pánem mýho života, králuj mému životu, zvu tě do svého já, a rozšiř to své králování, to své království ve mně.
Takže tohle je taková kratičká myšlenka nad tím, že Bůh nemůže vlastně jako to všechno vytáhnout hned rovnou, protože by tam nebylo z té naší strany to darování se, to otevření se, to teďka nevím, jak to říct jinak. No. Takže zkusme nad tím popřemýšlet, jak na tom jsme, jestli někdy jsme neuvízli v takové jako ploché představě Boha, že Bůh je nějaký teda jako přísný nebo kontrolor, nebo má nějaké požadavky nebo něco a proto nám to s ním tak jako moc nejde, protože ale v něm vidíme někoho jiného, než kým je. Tak je vidět, zahlédnout toho nápadníka našeho srdce, tu lásku samou, která prostě obchází a vlastně chce nám pomoct, aby my jsme dokázali se otevřít, my jsme dokázali ho vpustit, aby my jsme dokázali mu dát důvěru, aby my jsme dokázali odpovědět na jeho lásku svou láskou. A potom on touží, na to čeká a jakoby v tom nemůže moc pospíchat, protože to záleží na nás, nakolik my tady v tom budeme postupovat. Tak kež se nám to daří a kež se jako ta kytička otvíráme, aby jako jsme víc byli schopni vstřebávat to slunce Boží lásky, které nám pak dává život. Nebo já vím, že to jsou takové jako obrazné řeči, ale mně to tak jako přijde, že vlastně problém nemá Bůh, problém máme my. A on, protože respektuje naši svobodu a miluje nás, tak si dá ten čas a tu práci se s náma takhle jakoby piplat jako s takovým výhonkem, aby jsme mohli vykvízt do krásy, abychom mohli přinést ovoce, aby to v nás uzrálo, aby jsme mohli pak z hlouby svého srdce celé se mu dát a tak nalézt své štěstí. Protože nebe spása je v podstatě to, že já se otevřu lásce, ta láska mě naplní a já pak jsem milující a tím jsem v Božím království. Tak ahoj.